Dobrý podvečer, deštivý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je energetik, velký odborník přes energii, pan Hynek Beran. Pane Berane, já vám přeji dobrý večer a vítám vás opět po nějakém čase na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer. Dobrý večer, já vám děkuji a zdravím vás i zdravím především všechny posluchače a příznivce mého oboru. Tak my jsme, nebo já jsem dal do programu název, proč vlastně, když jsou nějaké povodně, tak proč vypínají elektriku, proč nemůžou podnikatelé pracovat, proč nemůžou lidé svítit, ale i přesto, že není dodávána elektrická energie, tak se jim nesnižují ty poplatky, které dělají, všelijaké různé, kterým se dostaneme, a přesto to musí platit, i když tu službu nedostávají. Je to v tržním prostředí nelogické. Tak jak to, pane Berane, je? No, já se to pokusím rozklíčovat nejprve na ty dva jevy, které jste zmínil. První z nich je povodeň, jakoby živelní událost. A druhá z nich je teda nějaká třeba zdravotní událost, která zasáhla, to znamená ten COVID. Ano, ano. V době povodně je problém v tom, že oni tu energetiku nevypínají, ale stane se, že třeba voda podemele sloupy a pak ta dodávka v té příslušné sekci té sítě není, protože ono jí není kudy přivést k těm domům tu vodu. Elektřinu. Vody je tam hodně při té povodně. Ano. A dokonce Čepska kdysi dělala ještě za paní Petráňové to, že postavila k nějakému sloupu velmi vysokého napětí tank, který na laně držel ten sloup, aby nespadl. Takže i takovéto věci se dělají. Hmm. Ale rozdíl vlastně mezi tou energetikou toho století minulého a toho současného je právě v té její decentrální, nebo ta dnešní legislativa tomu říká komunitní složce, kde vlastně část energie ještě dodává ta soustava a část energie, ale už my si můžeme vyrobit sami, třeba někde na střeše nebo nějakým jiným způsobem. A tu část energie máme vlastně přítomnu, i když nám ty sloupy spadnou. Problém je v tom, jak je to udělané u nás v České republice, protože když se podíváte, nebo když byste si vzal letecký snímek České republiky, tak my vlastně takové ty normální solární instalace, jak to vidíme v jiné civilizované Evropě, na různých brownfieldech, na střechách domů, na střechách škol, tak my je nemáme. U nás došlo k jedné situaci mezi lety 2010-2011, zhruba tak před 10 lety. To je solární boom, lidově řečeno solární baroni, což vzniklo tím, že náhle poklesly ceny panelů, tehdejší politická garnitura nezareagovala a vyrojilo se nám zhruba 2000 MW instalovaného výkonu té solární elektřiny. Pro srovnání je to ten samý instalovaný výkon, jako mají třeba oba temelínské bloky, nebo jako mají celé Dukovany. Akorát problém je v tom, že ta solární energie je vyráběna pouze, když na ní svítí sluníčko, takže zhruba to musíte počítat tak nějak 1:8. Ten Temelín vlastně, protože jede i v noci, tak vyrobí 8x více energie než ta solární elektrárna, ale když jede na maximální výkon ta solární elektrárna, tak jede na to samé, co dodává Temelín. A to se nám v těch soustavách vyrojilo, ale nevyrojilo se nám to taky v těch městských aglomeracích, ale vyrojilo se nám to někde i na místech, kam to nepatří, třeba na moditní černozemi, protože tam to nepatří určitě. Na nějaký takzvaný brownfield, česky nějakou hnědopole, to vlastně znamená v doslovném otrockém překladu, a je to nějaká taková třeba bývalá průmyslová hala nebo bývalé parkoviště nebo třeba nějaký pozemek po nějaké elektrárně nebo skladu uhlí, kde se vlastně nedá postavit nic jiného, tak tam to patří a na tu střechu taky ne. No a tohle se nám vyrojilo. A zpátky k těm povodním. Představte si, že nejenom ty centrální zdroje máme napojeny do té centrální soustavy,
ale máme tam i tyhle ty vlastně ty obnovitelné, ty decentrální, které vlastně nám jedou taky a ještě nám tu elektřinu přidražují, ale tam v té oblasti, když vezmete Prahu, tak v té Praze by se to mohlo stát taky, protože tam kvůli špatné energetické politice taky nemáme žádné fotovoltaické instalace na těch panelácích, tak tyhle lidi opovodní tam nebudou mít energii, ani když na obnovitelné zdroje svítí slunce. Protože ona je prostě jinde, než kde by správně měla být a sloužit v té struktuře na té střeše. To je jedna věc. No a druhá věc je, tomu se říká odolnost, nebo resilience se hodně používá ten výraz, ale není úplně tak vžitý. Takže resilience a ne odolnost, jakoby schopnost odolat změně, třeba i se to někdy překládá, té infrastruktury, kterou dosáhnete třeba tím, že v tom paneláku si dáte do sklepa nějakou baterii a tam nemusíte v té době povodně dát tu maximální nějakou, abyste luxovali, prali, tancovali, pouštěli si na hlas muziku, dobíjeli elektromobily, ale stačí vám relativně malá kapacita té baterie, která je tam od toho, aby těm lidem nevytekly mrazáky a svítila jim žárovka někde na chodbě nebo na toaletě. To těm lidem v té době toho neštěstí úplně stačí, pakliže nejsou zatopeni, a pak můžou v klidu vyčkat třeba den, dva, než ti energetici obnoví dodávku, než natáhnou někde náhradní vedení nebo zpátky postaví ty sloupy nebo při vichřici natáhnou dráty. No a teďka, když se podíváte na tu fakturu za elektřinu, když o tom budeme mluvit ještě podrobněji, tak co tam máte na té faktuře? Tam máte za ty obnovitelné zdroje, které ovšem v době té povodně oni nedostanou a ani je na té střeše nemají, což je asi 50 haléřů. A pak tam máte asi korunu 50 nebo 2 koruny za ty síťové služby, kde vlastně ty monopolní společnosti si před 5 lety vypsali, lépe řečeno vláda vypsala Národní akční plán pro chytré sítě. Kdo tady viděl nějakou fungující chytrou síť, ať se prosím diskuzi přihlásí, kde ta síť je, můžeme o tom diskutovat. Ale každopádně povodně jsou jevem, který je známý od roku 2002. Zátopové oblasti jsou známy, že se povodně opakují, je taky známo. A já se jenom ptám, co teda vlastně ty energetické společnosti, které vybírají poplatky a jejich povinností ze zákona, je dodávat tu energii, tak zda se na ty povodně taky připravili, které se pravidelně opakují, a zda třeba nabídli těm panelákům takováto řešení. Nebavím se teď vůbec o tom, jestli je to za příplatek, nebo jestli je to jako součást běžné ceny, ale v podstatě tato řešení se vůbec nenabízejí v dané chvíli. Což je hlavní problém. Můžeme si pak pohovořit i třeba o té politice v těch distribučních sítích. No ale podstatné je, že veškeré obyvatelstvo si platí za obnovitelné zdroje nemalé částky, jsou to desítky miliard ročně. Platí si na síťové služby, jsou to desítky miliard ročně také. A zátopové oblasti jsou známy skoro 20 let. Takže já se ptám kolegů třeba, kteří jako takto, jestli logicky uvažují, tak kde je tedy ten výsledek za ty desítky miliard v těch zátopových oblastech a proč ty lidi tam nemají aspoň takové minimalistické řešení, že jim nevyteče mrazák a že jim svítí žárovka, když se ví, že se to tam může opakovat a když se to tam dá velmi jednoduše udělat takové to řešení. Není ani příliš drahé. Mě se zajímá ještě jedna věc. Já jsem se někde dočetl, pane Berane, že ty elektrárny, ty pelikánské panely na ty domy, jinak mimochodem, já jsem viděl nedávno video takové úplně o něčem jiném z nějakého evropského státu, teď nevím z kterého, a tam jsem viděl právě na střechách těch placek, těch krabic obchoďáků, tak jsem tam viděl celou řadu panelů. To tady opravdu nemáme, ale zeptám se jinak, proč tady je tak obtížné, já jsem se o tom informoval, si dát elektrický panel na střechu a co to všechno znamená. Já jsem se někde dočetl, že bych se jako člověk, který si chce dát elektrický panel na střechu a ušetřit tak ti peníze za elektriku,
takže bych se musel přihlásit do elektrické soustavy, jako elektrárna. Jak to vlastně je? No, oni ty podmínky jsou různé. Jako pro ty jednoduché zdroje na tom baráku, tohle to není pravda, to platí pro ty větší solární instalace. Ale na druhou stranu zase ty distribuční společnosti, ty velké, ty monopolní, mají nějaké speciální podmínky právě pro ty instalace i pro ty domácí a pro instalaci zdroje. Vlastně ty podmínky jsou jakoby dvojího typu. Když si vezmeme, že máme dva typy vlastně dodavatelů nebo dva typy z těch solárních elektráren, ty barony takzvané a ty střechaře. Jsme tomu říkali baroni a střechaři. Já zase neříkám, že všichni provozovatelé velkých solárních elektráren, že si zaslouží ten přídomek solární baroni, protože někteří se k tomu chovají slušně, nebo někteří dokonce chtějí investovat ten zisk, nevyvážejí to na Kajmanské ostrovy, takže není to jakoby jenom urážka být provozovatelem solární elektrárny, jsou i slušní a osvícení. No ale je to nějaká privilegovaná instalace, která nejenom, že dostává tu dotaci, což vlastně si každý kupuje nechtěně předraženou obnovitelnou energii, ale problém je i v tom, že oni mají neomezený přístup do soustavy. Představte si, že máte jakoby dva typy dopravních předpisů třeba pro dva typy aut. Jedna ta velká, že si mohou jezdit po dálnici jak chtějí, nemusí brzdit a celá dálnice se jim musí přizpůsobovat. A druzí, kteří musí jezdit obezřetně a dodržovat veškeré dopravní předpisy. Podobně je to s těmi soustavami. No a vlastně, když ten baron začíná, oni mají sezónu, protože v létě svítí víc sluníčko, takže před tou sezónou oni si nechají změřit pouze ty panely a nic neregulují, žádnému baráku nic nedodávají. Prosím, když by někdo zase z posluchačů byl takový, kdo by měl jako svého dodavatele elektřiny solárního barona z té solární instalace, nebo kdo by o někom takovém věděl, že ten solární baron dodává nějaké továrně, tak zase ať se přihlásí, rád si to poslechnu. Já o žádném nevím, že by v té republice byl. Ale oni tedy dodávají neomezeně, takže zjednodušenou úlohou takovéhoto provozovatele solární instalace je jenom, jestli všechny panely v té elektrárně jsou v pořádku, protože on za všechny dostane štědrou dotaci. A když mu nějaký nefunguje, nebo když se na nebi objeví mráček, tak on dostane o to peněz méně. Když to ti druzí, ti takzvaní střechaři, tak ty už musí dodržovat nějaký režim v té soustavě. Což ti druzí musí akorát to odpojit v době nějakých kalamitních situací, jindy ne. A teď si představte jednoduchou úlohu. Máte na střeše, je to taková hádanka i třeba pro posluchače, máte na střeše tři solární panely a máte třífázový rozvod. Takže do každé z těch fází vám jde třeba v daném okamžiku 1 kW energie, elektřiny. A teď si zapnete automatickou pračku nebo myčku, která má spotřebu 2 kW. Takže normální člověk by si teda myslel, že 3 kW vyrábím a 2 kW, že spotřebovávám. Takže vlastně buď to jeden, že dodávám do té soustavy, anebo jeden, že mi ještě zbyla, můžu si pustit sekačku nebo rychlovarnou konev nebo něco takového a že jedu na vlastní pohon v celém domě. Opak je pravdou. Monopolní společnosti v České republice to měří takovým způsobem, že měří každou z těch fází zvlášť. A ta pračka nebo ta myčka je napojena pouze do jedné té fáze. Takže jak to počítají monopolisté v té jedné fázi? 1 kW vyrobíme, ale 2 kW nám to spotřebovává, tak nám dodají, jednu jsme si vyrobili a za tu jejich drahou cenu nám dodají tu druhou do té pračky. A ty ostatní dvě jdou buď to zdarma nebo za nějakých velmi levných podmínek do té energetické soustavy, takže se tam nějakým způsobem spotřebovávají a fyzicky dojde k tomu, že když třeba soused nebo někdo v domě naproti v ulici má tu samou instalaci a ten samý problém, ale akorát má ten spotřebič na jiné fázi, tak vlastně jakoby z té mé fáze
kde to jde do té soustavy, mu to dodává do toho spotřebiče, kde zase on si to kupuje za ty dražší ceny. To je zjednodušeně řečeno celý princip. Můžeme argumentovat tím, že to může být třeba, nebo že oni používají to, že je důležité držet vyváženost soustavy, ale ty samé společnosti, když propagují elektromobilitu, tak dávají na zeď ty takzvané wallboxy, domácí nabíječky elektromobilů, které někdy fungují jenom na té jedné fázi a mají až třeba desetinásobný příkon, desetinásobně více spotřebovávají té energie než ta automatická pračka a tam jim ta nesymetrie na té jedné fázi nevadí. Takže tohle je vlastně pro tu solární instalaci strašně nefér. A tyhle ty vlastně, já tomu říkám obstruktivní podmínky, tak jsou důvodem toho, že když byste to počítali v domě, tak na nějaké jednodušší součástky se vám ta solární instalace, když by to fungovalo normálně, tak ta solární instalace, která vám vyrobí ty 3 kW a ta pračka vám z toho veme 2 a ty monopolisté by neměli takovéto podmínky, tak se vám vyplatí do 10 let. Záleží samozřejmě na ceně energie, na ceně té součástky, na tom, jak ji jsem schopen spotřebovat v době polední, jak si přizpůsobím svůj odběr, ale prostě nějakým způsobem se to vyplácí. Když to uděláme takhle, že vlastně půlka energie nebo velká část energie vejde vniveč, tak se prostě ta solární instalace nevyplatí. No a to je taky ukázaná platí, přestože vláda se třeba snaží, vláda se snaží pro ministerstvo životního prostředí třeba program Zelená úsporám, ministerstvo průmyslu a obchodu dotuje zase některé průmyslové solární instalace, tak stále ten vývoj solární energetiky se za 10 let zarazil. Takže jedny a ty samé společnosti vybírají na solární barony jako pod pohrůžkou odpojení od soustavy na ty privilegované, ale nějakým způsobem, že by ty podmínky v soustavách nasvědčovaly tomu, že někdo pomůže té solární energetice, že ji třeba pomůže uřídit nebo pomůže jí se rozvíjet, tak když se podíváte třeba na data z energetického regulačního úřadu, tak v roce 2011 jsme dosáhli 2000 MW instalovaného výkonu a v roce letošním máme těch samých 2000 MW instalovaného výkonu zhruba. Nebo se jděte projít po Praze, kolik je tady instalace. Praha, pražská energetika má pár desítek megawattů, což je na tu Prahu strašně málo oproti tomu, co právě prostřednictvím té pražské energetiky distribuce se vybírá a vyváží se vlastně do těch privilegovaných elektráren, nikoliv tedy elektřina, ale jakoby poplatky za tu jejich dotovanou elektřinu. Takže je to celé takové zamotané, je to nesystematické a vůči tomu obyvateli na té střeše je to nefér. Takže, abych tomu rozuměl. Tak si to nefunguje, teda tomu rozvoji solární energetiky. Abych tomu rozuměl, já jsem naprostý laik. To znamená, že já, jestli jsem si myslel, a abych se vám přiznal, tak jsme o tom uvažovali, že protože čekáme razantní zdražení elektrické energie po odstavení německých jaderných elektráren a tepelných, tak pokud jsem si myslel, že když si instaluju za poměrně velké peníze elektrické panely na střechu, abych byl v dostatečné míře, abych byl soběstačný v energetické tedy náročnosti, tak stejně já tu elektřinu, kterou nesmím odebrat, taky zadarmo de facto dám do sítě a stejně budu muset od toho ČEZu nebo u koho tam ty lidi jsou platit tu energii a oni mi budou dodávat. V podstatě je to takto, pak máte druhou možnost, že si koupíte dražší elektroniku k té solární energii, dražší střídáč, který to vlastně umí už pospřehazovat mezi těmi jednotlivými fázemi. A ten střídač je zase hodně drahý, takže to musíte vzít i do nákladů té elektrárny a zase se to při současných cenách nevyplácí. Nicméně pakliže asi je dobře zase, když se budeme bavit, protože si myslím, že úlohou energetiků v dnešní době není strašit. Úlohou energetiků je sdělit to,
tomu obyvatelstvu nebo vůbec té technické inteligence se kolem toho pohybuje, že máme problém, že nás třeba po tom roce 22, jak vy jste jmenoval, když už se to říká veřejně v médiích, jako kdysi se to říkat nesmělo ještě před pár lety, takže nás čeká nějaká svízelná situace, dejme tomu, kterou nevíme, jak překonáme, takže je asi dobře, aby se na toto obyvatelstvo připravilo. Takže jak se třeba dobře připravit, aby jsme jenom neseděli jako voják švejk někde a jako nestěžovali si na poměry, tak určitě tak, že když si stavíme nový dům, tak abychom si tam tu solární energetiku mohli dát, i když si ji tam třeba zrovna nedáváme. Takže abychom tam měli na ní nějaké místo. Viděl jsem spousty budov jako krásných od architekta, kde tam mají různé komínky a třeba i obchodní centra ventilace a reklamy a podobná zařízení a pak se vám tam ty panely vůbec nevejdou. Takže je dobré si usmyslet, i když tam ten panel třeba teďka nemáme, nechceme ho, nevyplatí se nám to, tak kde by mohl být, kdybychom ho tam dali. Včetně už třeba, kudy bychom táhli ten přívod dovnitř. A pak, že bychom tam chtěli dát k tomu baterku, akumulátor, abych to nazval učeněji, tak zas ten akumulátor, pozor na to, nehodí se to do ložnice. Ta baterka občas přeci jenom může explodovat, byť málo, a když náhodou k tomuhle z tomu dojde, tak tam vznikají různé nevhodné plyny, jako například fosgen, a je dobré tedy, nebo i v tom bytovém domě, je dobré si nechat na to místo někde ve sklepě, v garáži, kde prostě i když by k takovéto události došlo, tak to nevadí a nikomu se nic nestane. Viděl jsem v různých reklamních časopisech krásné akumulátory, které byly vleštěné ořechové skříně a dávalo se to do obyváku. Prosím, toto nedoporučujeme z bezpečnostních důvodů. Dejte to někde do sklepa nebo do garáže nebo prostě kamkoliv, kde se příliš nechodí. No a když to zatím taky nemáme, ten akumulátor, tak je dobré vědět, kam bychom ho dali, kdybychom ho třeba nějakým způsobem chtěli montovat. No a plus nějaké místo, abychom tedy měli v těch rozvodech, kde natáháme ty kabely a natáháme tu elektroniku a pak vlastně ten barák je jakoby připravený. No a pak, že by třeba došlo k tomu, že se cena energie zvýší na dvojnásobek, no tak pak už se vyplatí ta solární instalace skoro každému, kdo má střechu. Takže aby pak neplakali, kam to dají, ale aby jenom zřejmě by pak na to ten trh reagoval taky tak, že ty panely by nebyly nebo nebyly by druhý den, ale třeba jako za měsíc, za dva, až to někdo doveze, až jim to někdo prodá, nainstaluje, tak aby věděli, kam to dají a věděli, jak jim ten domovní rozvod bude fungovat. Já to přirovnávám teda vulgárně, jestli to naše posluchače neurazí, tak to vulgárně přirovnávám k nástupu water closet, jako vodních klozetů do domu. Když si představíte, že předtím teda ten splachovací záchod třeba byla budka někde na dvorečku a vlastně ten záchod lepší porcelánový splachovací už třeba začínal, už byl vynalezen, ale byl někde v nějaké továrnické vile nebo na zámku a byla to vlastně taková trošku kosmická technologie nebo technologie pro bohatší vrstvy. No a pak se to začíná cenově přibližovat a pak už jako to začíná být podobně jako v té energetice, začíná být nějaké energetické hospodářství domu jeho normální součástí. Podobně tady, tak je to, jako když bychom říkali v tom Pavlačovém domě, dobře, nechte si vzadu v té Pavlači nějaké místo nebo nějakou komůrku, aby se to tam mohlo dát a nechte si tam nějaké místo na rozvod třeba té vody, jak toho splachování, tak toho odpadu, aby jednoduše se to tam dalo přimontovat a dejte si tam zatím třeba nějaké kýbly a košťata nebo klec s kanárkem nebo něco, ale prostě když by teda přišla ta doba, kdy už se to stane normálním, no tak aby velmi jednoduše se to tam dalo jenom přimontovat a věděli jsme kde. Takže tohle to doporučuji všem stavebníkům, aby se zamysleli, protože opravdu, jak vy říkáte, ta doba, kdyby se mohla elektřina výrazně zdražit, tak se odehrává už v roce 2022, kdy Němci zavírají jaderné elektrárny všechny a ani COVID vypadá, že je v tom nezastavil a současně v Evropě přichází do účinnosti směrnice,
kde se uhelné elektrárny, fosilní zdroje musí buď to razantním způsobem ekologizovat, anebo se musí uzavřít. Takže mnoho těch uhelných elektráren bude zavřeno taky a to může vyvolat jisté cenové změny v ceně elektřiny. Tak já jsem řekl dokonce, že to budou šoky. Ale teď bych se rád, pane Berane, vrátil k jedné věci, to jsme neřekli, nebo by. Proč musí platit ty paušální poplatky i lidé, kteří třeba týden nesvítí kvůli povodní, nebo kvůli koronaviru měli několik měsíců zavřený obchod a měli vypnuté hodiny, protože na co tam mít ty, když nepotřebovali mrazáky nebo chlaďáky, ale museli za tu dobu platit onem pronájem a všechno, jako kdyby jeli. Proč se za tu dobu, když nedostávám tu službu, protože i dodávka elektřiny je služba, proč, když nedostávám službu, nemám snížené na tu dobu, snížené ty stálé paušální poplatky? Já asi začnu od rozdílu zase mezi tou povodní a tou pandemií. To, že je-li povodeň, tak vlastně v energetice je to nějaký stav nouze, stav vyšší moci, když vám někde popadají dráty. A když se stane něco takového, tak vlastně ze zákona je ten provozovatel distribuční soustavy vyviněn z toho, že by musel nést zodpovědnost nebo ekonomickou zodpovědnost za nedodanou energii. Myslím si, že jako když je to takhle, tak až teda na to, že ti provozovatelé distribučních soustav nedělají nic na druhé straně, nebo že se nesnaží, aby třeba v těch záplavových oblastech dali do rozvodny aspoň nějakou baterku, která by jim tam minimálně svítila. Takže vlastně je to fér, že když mám vichřice nebo povodeň sfoukne sloupy, tak asi, aby za to někdo platil, že po nich nejde energie, nebo když zemětřesení vám zruší dálnici, tak je to vlastně ten samý stav. Jiná situace je ovšem při té pandemii toho covidu. V minulém pořadu jsme se teda bavili o odpojování a o tom, že by se vlastně nemělo odpojovat. Problém je v tom, že vlastně ty společnosti, ty monopolní společnosti, ty se zachovaly velmi slušně. První začala Pražská energetika, kde teda byl dobrý kontakt s radnicí a ta vyhlásila v tiskovém prohlášení, že oni to dělat nebudou. Dokonce jeden kolega, se kterým jsme vedli nějakou polemiku přes jinou věc, tak pak nabádal i ty druhé monopolisty, aby se k ním přidali, že to přece takhle nejde. A že to si myslím, že ten se zachoval velmi fér. A z druhé strany zase, co to znamená, když máte nějakou provozovnu, restauraci, něco takového a neodebíráte proud. A přesto vám chodí faktury. Podle mě obojí, jedno bylo teda úplné, podle mého názoru, a samozřejmě jsem v polemice, když by byl někdo na druhé straně, a druhé částečné selhání autority toho státu, která je v tomto případě reprezentována Energetickým regulačním úřadem. To, že ten Energetický regulační úřad má právo v době nouze opravdu to vyhlásit jakoby ex offo, že se to dělat nebude a i jakým způsobem se pak ta situace finančně řeší. No ale v případě toho tarifu, tam je potřeba si uvědomit, že platíme třeba v té restauraci, tak platíme za připojení k té soustavě jako nějakou rezervovanou kapacitu za ten drát, za to trafo, které je tam přítomno a pak platíme za tu vlastní energii. Pokud jde o tu vlastní energii, tak když ji neodebereme a máme třeba jednou ročně platbu za tu energii, tak oni nám to sice vyberou, ale pak nám to zase musí vrátit. Takže tam nejde o to, že by nám někdo sebral peníze na dlouhou dobu, ale je to, že nějakým způsobem předplácíme dodavatele za něco, co jsme vlastně ani odebrali a co jsme nespotřebovali. Jo? A druhá věc je právě za ty dráty, za tu rezervovanou kapacitu a tam jsou různé sazby. Tam je pravda, že ten Energetický regulační úřad pak vydal nějaké rozhodnutí, že ta sazba
že se dá nějakým způsobem měnit, ale zase nebylo to úplně tak dalece retrospektivní a podle mě by bylo daleko férovější, když by se řeklo všem těm odběratelům, tak prostě jednu zálohu, třeba tu dubnovou, tak ji neplaťte a pak se to nějak zúčtuje. Problém byl, že prostě i z těch zavřených hospod, i z těch zavřených škol, že ten regulátor, který má chránit spotřebitele, má chránit i ty děti ve školách, i ty učitele, takže pro tohle to neudělal vlastně vůbec nic. A buď to ty monopolní společnosti se zachovaly slušně, což teda vím, že v mnoha případech a v Praze jsem třeba i s nimi o to vyjednával a dokonce jsem si to byl jednou vyzkoušet jako spotřebitel a zafungovalo to. Ale nebylo to na rozhodnutí toho státu, který by svojí autoritou platil ty spotřebitele a bylo to vlastně na dobrovolném, na slušnosti těch profesních společností, kde bylo více inženýrů než výběrčích poplatků. Takže jako ty mají nějakou profesní etiku a ty se chovali asi, jak by se normální člověk v téhle té situaci chovat měl, ale trošku mě zklamalo, že ten stát, jako, nebo prostě ta autorita toho státu, že vlastně neměla vůbec nějaký aktivní přístup k tomu, aby to nějak řešila. Viděl jsem třeba nějaký obrázek, mi poslali ze Středoamerické republiky, nevím, jestli to byla Panama nebo která, kde přímo vláda pro civilní obyvatelstvo dávala energii za polovic a pro průmysl dávala energii o třetinu levněji. Myslím si, že u nás by takovéto opatření nebo odpuštění té jedné zálohy nikomu nic neudělalo. A problém je v tom, že ve svém důsledku vlastně to nepomohlo ani tolik těm restauracím, ale hlavně to pomohlo třeba těm velkým společnostem, které vyrábí auta nebo které berou z toho vysokého napětí, tak ty to využili. Jo? Pro ty to bylo i transparentnější, ty stihly lépe zareagovat, ale v podstatě nevím o tom, že by těm restauracím nebo těm prostě provozovnám třeba v polovičce Prahy, že by se nějakým takovýmhle systematickým způsobem pomohlo. Vím o tom, že v Praze teda pražská energetika se k ním chovala slušně a žádné zálohy nevymáhala ani nikoho neodpojovala, ale to je slušnost a ne systematické opatření státu. Další takový problém, a teď se přiznám, že vycházím z vašeho článku, protože, jak znova říkám, jsem naprostý laik, co se týče energetiky, tak tady v létě, když tady je slunečné léto, tak my tady máme tolik těch slunečních elektráren, těch fotovoltaik, že to v podstatě konkuruje tomu Temelinu. To už jste ostatně řekl vy, ale my ten Temelin nemůžeme, teda ty elektrárny nemůžeme vypnout. Ty elektrárny, ty musí jet pořád, ty dodávají plyn, takže ten, jak to regulují, aby se nestalo přepětí? A co když nám do toho posílají Němci ještě navíc, když fouká vítr, přebytek svý větrný elektřiny? Jak se to potom dá udělat? Já se pokusím zase oddělit ty dva problémy těch německých přetoků a té domácí fotovoltaiky a té polední špičky. Problém je v tom, že když máme dvě jaderky, která má každá 2000 MW, máme solární špičku taky 2000 MW v poledne, do toho nám jedou ještě nějaké uhelné elektrárny, které exportují elektřinu třeba v tom, tak máme nějakých 8000 MW třeba v soustavě. Na to minimum je kolem 5-6 třeba v létě o víkendu. A takže ten problém té soustavy je opačný, že máme přebytek. Ale když bychom byli třeba v nějakém interaktivnějším prostředí, tak bych se optal posluchačů, když mám teda přebytek v síti, vyrábím proud, který nikdo nechce, tak kterou elektrárnu vypnu raději a kde se mi nic nestane. Když si mám možnost vybrat mezi tou jadernou a mezi tou sluneční elektrárnou. Když vypnu tu jadernou, náhle když ji vypnu, tak nám to zařízení spadne do takzvané jodové jámy a způsobí nám to poměrně složité technologické procesy,
kde tu elektrárnu potom musíme nějakou dobu zpátky nahazovat a uvádět do provozu. Když to uděláme u té fotovoltaiky, tak vemte si, že solární panel, že je vlastně jakoby LED žárovka, která je naopak. Je to vlastně PN přechod polovodičový a na té žárovce tam pouštím proud a ono to svítí, když to opačně na tom solárním panelu já na to svítím a jde z toho proud. Ale je to ten samý princip. Stane se něco, když vypnu LED žárovku? Ne. Nestane. Vůbec nic. Ano. Stane se něco, když vypnu na hodinu solární elektrárnu? Nestane se, prosím, vůbec nic. Vůbec nic se nestane. My jsme sepsali s kolegy a budeme to asi i publikovat třeba různým starostům měst a podobným zájemcům. My jsme sepsali seznam hlavních energetických bludů, které se tady šíří. Prosím, tyto bludy šíří lobbysté a ne inženýři. Je to, zase když to přeženu, je to něco jako kdyby lobbysté něco šířili třeba o pohlavních chorobách nebo o něčem takovém, prostě šíří nesmysly. Solární elektrárnu je možno na hodinu vypnout. Vůbec nic se jí nestane. Co se ale stane, přijde ten dotovaný, ne ten na střeše, ten by to bral, že když mu dají nějaký automatický signál, že nesmí nic dodávat do té soustavy, takže si to musí buď to spotřebovat sám, anebo že to musí vypnout, ale že nesmí pustit nic přes ty pojistky do té ulice. Mm-hmm. To je normální elektronické zařízení, je to ředitelné, je to třeba ovladatelné pomocí signálu HDO, které se používají jinak na spínání, vypínání boilerů a akumulaček. A když odvysíláme takovýhle signál, tak prostě ta fotovoltaika se odpojí a slouží pouze pro interní spotřebu, do té soustavy se nedostane. Ty střechy nám nevadí. Je to špatná implementace způsobená lobbysty, kde se už od začátku začalo říkat, že tomu takzvanému solárnímu baronovi, že ho sice můžeme vypnout, a že mu musíme nahradit těch asi 10 nebo 11 korun za tu kilowattovou hodinu nedodané energie, i když ji nedodáváme. Ve skutečnosti ta soustava má nějakých pár hodin, kdy je nevybalancovaná, kdyby se to jenom přeneslo na ty podmínky připojovací i pro té velké solární instalace, že dejme tomu 20-30 hodin se nestane nic, když se ta solární elektrárna vypne, odpojí. Tak dokonce ani tomu příjemci té štědré dotace. Představte si, že ta elektrárna mu jede 1000 hodin. 1000 až 1200 hodin. Hmm. A na 30 hodin ji vypnete. Co to je? 3 promile, prosím. Hmm. Srovnejte to s úrokovou mírou, kterou oni platí bankám, nebo tohle. 3 promile, nic se mu nestane. Tyhle ty nesmysly tady někdo před 10 lety zavedl. Zavedli taky další nesmysly, že protože to nesmíme vypnout, takže se sem vlastně více jak 2000 megawattů té solární energie už nevejde. Takže vlastně byly uspokojeny ty privilegované instalace a pak když někdo třeba domkář nebo městská část nebo škola přišla, že by teda tu dotovanou elektriku chtěla taky a že by se stala tím solárním baronem jakoby sama pro sebe, tak to bylo odmítáno. Na základě takovýchto prostě naprosto neoprávněných, technicky nepodložených tvrzení. A myslím si, že jako úkolem té energetiky, že kdo je v tom nějakým způsobem činný, tak podobně jako lékaři, že bychom neměli jako energetici těm obyvatelům lhát. Prostě je to obor technický, je to obor svým způsobem luxusní, moderní, byl to 100 let obor moderní, nemusí být úplně levný, ale měl by poskytovat za rozumné peníze současné služby a nemělo by se lhát. To je to nejhorší. A když na základě lži vlastně nebo technického nesmyslu někomu něco nepovolím a jinému ne, tak nevím, kde jsem, ale rozhodně si myslím, že inženýři by tohle dělat neměli a ty slušnější to taky nedělají. Vy jste tam taky uváděl, že když se vypnou ty fotovoltaické elektrárny, tak se nic neděje, ale ty, protože to je právě to lobby a je to tady udělaný díky minulým vládám právě pro tyto barony, tak se
když se vypne ta jaderná elektrárna nebo třeba jeden blok, tak v podstatě se musí kvůli tomu vyrobit další energie, kvůli chlazení, aby to nedopadlo jako na Fukušimě. To je jiný problém. Vypnutí jaderné elektrárny není, nebo náhle vypnutí jaderné elektrárny není úplně běžným stavem a myslím si, že používat takovýto technický prvek vůči nějakému ladění soustavy nebo vůči stabilitě soustavy, že to snad ani nelze. Ale když se ptáte na tu Fukušimu, tak ta jaderka skutečně funguje jako přetopený kotel, když si představíte, že máte třeba kamna na koks. A teďka v době, kdy něco se děje, třeba nějaká vichřice nebo něco takového, tak těm kamínkům zavřete komín a zavřete jim přívod vzduchu. Ale jako je v tom stále ten horký koks, který tam hřeje. Když to uděláte v těch kamnech na koks, tak se nic nestane. Když to uděláte u většího kotle, no tak už se to tomu kotli nelíbí a může to zle skončit. A když to uděláte a nechladíte ho teda přitom, a když to uděláte u té jaderky a nechladíte ji, no tak to skončí pak jako ve Fukušimě, kde vlastně při těch vysokých teplotách tam vzniká nějakou reakcí z těch trubiček, z těch palivových článků, tam vzniká vodík. Takže vlastně to, co jak uletěla střecha na té Fukušimě, tak to, já vždycky říkám laicky, že to nebyla Hirošima, ale byl to Hindenburg. Vzducholoď Hindenburg tam prostě bouchnul vodík tou vysokou teplotou, který se tam vytvořil právě tou chemickou reakcí při vysokých a uletla tam střecha. Ale nebyl to jaderný výbuch, nebyl tam žádný hřib, byl to prostě Hindenburg. No ale to je něco jiného, to s tím nesouvisí. Ale ještě teda, když se bavíme o těch přetocích, které jste nakousl. My máme v našich soustavách obecně, v naší soustavě energetické, máme ve dvou situacích výrazný přebytek energie, výkonu. Za prvé v době teda té polední špičky, zejména v létě, kdy tu energii nikdo nechce a nebo neodebírá. A za druhé při těch přetocích z Německa, které fungují tak, že když to v Německu neodeberou, podobně jako třeba tu naší fotovoltaiku, tak to vykupují Rakušáci, kteří si to dávají buď to do vodních nádrží, si to uskladňují v přečerpacích elektrárnách, anebo si to uskladňují, když mají přehradu a stavidlo, tak jenom to stavidlo pustí méně třeba na minimum průtoku a vlastně svítí svá města, svůj průmysl z té přebývající německé energie a je to pro ně velmi dobrý kšeft, protože ta energie je zadarmo a někdy je dokonce i za záporné ceny, takže když se to trošku přežene, takže podobně jako jsme sledovali v té ropě, v covidu, že někdo má tankér na moři a chce se té ropy zbavit a vlastně nikdo ji nechce ani zadarmo, tak on musí někomu zaplatit za to, aby si tu ropu načerpal. Takhle to funguje podobně v té energii už dlouho. Tak když se ten stav trošku přežene, tak dostanou i zaplaceno za to, že si teda milostivě tu energii odeberou a spotřebují. No a to samé ale můžeme dělat i my. Zase je problém, protože technicky to umíme. Technicky, když si představíme, že tady putuje, to řeknu v konkrétních číslech, třeba těch 2000 MW, což je jakoby asi tak maximum, co ta naše přenosová soustava unese, tak je to zase podobné špičkovému výkonu Temelína nebo Dukovan. A je to tam jenom občas. Když se podíváme na nějakou nezávislou studii třeba těch elektrotepelných zařízení, která má zhruba čtvrtina rodin, bojlery, akumulace, přímotopy, tak je problém zapnout ty bojlery, akumulace, přímotopy, když je tento přebytek. Není. Je na to postaveno to elektronické zařízení. Víme, kdy to bude? Víme, kdy to bude. Ty společnosti, ty velké, ty mají velmi sofistikovanou předpověď počasí a předpověď těchto z těch přetoků. Ty s tím počítají. Ty si plánují i třeba někdy mimořádná opatření dopředu, když je toho moc. To není, že by to přišlo najednou. To se ví, kdy to přijde. Takže my můžeme v klidu udělat to, že třeba polovičku možná celých těch 2000 MW, když putují
přes naše území, tak my je můžeme, protože jsme na jednom jednotném evropském trhu, tak my si je můžeme za tu nulovou cenu koupit, anebo dokonce si nechat zaplatit za to, že si s tím ohřejeme boiler, podobně jako ty Rakušáci. Proč to neděláme, se ptám. Technicky je to možné. Na těch boilerech je z těch 2000 megawattů zhruba 500 až 1000 na tom HDOčku, na elektroteplu ovládaném. A v průmyslu, nebo i v budovách, kde máme třeba budovy, kde lze spustit klimatizaci, kde lze něco předchladit, nebo v průmyslovém podniku, kde lze třeba naplnit nějaké tlakové, ocelové, lahve nebo jakýkoliv energeticky náročný proces, tak tam máme taky 500 až 1000 MW. Já se ptám, proč toto my Češi neděláme? Proč zadarmo transitujeme až do Rakouska a ani vlastně si na to nesáhneme? To je naprostý nesmysl a to je opět zklamání z toho, že místo, aby jako ti prvorepublikoví inženýři jsme budovali soustavu, budovali její dynamiku, takže vlastně kolegové, kteří sedí na těch vysokých židlích v těch velkých společnostech, tak o tom ani nepřemýšlejí, že bychom jako tohle mohli udělat. A ještě teda, když řeknu navíc, tak i tato obnovitelná energie se dá započítat ve prospěch České republiky. Takže tím pádem by nemuseli zelení demonstrovat, že si neosázíme pohraniční hory vrtulemi, protože my si klidně touto dobou můžeme nabrat tu obnovitelnou energii z těch vrtulí německých. Není to problém, technicky to není problém. Jo, zase pokud je nějaký energetik, tak rád mu předvedu třeba obchodní dispečing, který jsme dělali na pražské energetice, a předvedu mu, že jsme to schopni udělat víceméně zítra v té Praze. Zítra. Nejsou na to potřeba žádné studie, není na to potřeba ani nová legislativa. Zítra jsme to schopni takto spustit, monopolní společnosti to nedělají. Protože máme ČEZ jako hlavního elektrikářského giganta u nás, je to polostátní podnik. Já se, pane Berane, ptám, proč v tomhle, to, co jste teď říkal, abychom mohli využívat té levné přebytkové energie, přičemž bychom mohli stejně jako ty Rakušani přivřít stavidla u elektráren, které jsou v přehradách, i když jich nemáme zase tolik jako Rakušani, tak tohle to přeci by mělo mít v gesci Ministerstvo průmyslu a obchodu, nemělo energetiku? No, energetiku má v gesci Ministerstvo průmyslu a obchodu, ale pozor na to, protože podle směrnic Evropské unie musí být oddělena výroba od přenosu. Takže Ministerstvo průmyslu a obchodu spravuje státní společnost ČEPS, která má ten centrální dispečing a má ta vedení velmi vysokého napětí, jakoby transitní a přes celou republiku, kdežto podíl státu v ČEZu spravuje Ministerstvo financí. Takže takhle to má Evropská unie, že když je to teda obojí státní, takže to musí být spravováno různými rezorty. Takže v tomhle případě Ministerstvo financí. Proč se tohle to nedělá? Já samozřejmě nejsem expert na to, abych se nějakým způsobem pletl do politiky společnosti ČES. A už vůbec nejsem na to, abych ji nějakým způsobem vulgarizoval nebo bagatelizoval. Ale v podstatě problém je v tom, když máte, představte si, že máte stavidlo nějaké a můžete těm lidem dát nějakou surovinu zadarmo. Třeba jabka nebo něco. No a máte dvířka, že když je otevřete, takže tam padají zadarmo nebo za nějakou haléřovou položku padají jabka a ti lidé si je mohou odnést domů a sníst. No a z druhé strany máte nějaký skleník, kde ta jabka pěstujete. Máte ty elektrárny. Takže bych řekl, že je to v nedostatečné oddělenosti především u těchto společností nebo ve velké prolnutosti. Protože když by důsledně byla oddělena ta jablka zadarmo od té pěstírny, tak samozřejmě v rámci obsluhy těch dvířek nebo těch energetických soustav budete preferovat zájem toho obyvatelstva
dostat tu produkci co nejlevněji a když je v zahraničí zadarmo, tak jim ji prostě dáte, protože ty lidi se budou mít líp. A z druhé strany, když budete preferovat prosperitu vlastní společnosti nebo vlastního holdingu, tak se budete snažit, aby se prodávalo to vaše zboží za každou cenu. No. Takže já myslím, že trošku ten problém může být v tomhle. Samozřejmě soustava jako organismus je složitější. Je v tom i třeba nechuť měnit nějaká pravidla, je v tom i zajetý způsob, kde na té regulaci té soustavy se platí zhruba 5 miliard do roka. Jednotky miliard se zaplatí těm dodavatelům, což jsou většinou společnosti vlastnící fosilní zdroje, protože tu soustavu regulují. A když si vezmete těch 5-6 miliard, tak je to zhruba dvojnásobek zbytkové ceny elektrárny Počerady, ale každý rok. Že to jako nejsou úplně malé peníze. A problém je ale, hlavně si myslím, že u těch Čechů je to taková vžitost starých pořádků. Vlastně oni si myslí, někteří ti manažeři, že ta doba toho, té jejich prosperity, že bude nebo musí pokračovat i po tom roce 2022, kdy bude nová legislativa Evropské unie, nové bilanční podmínky na trhu, nové ceny pravděpodobně, nová zařízení nám půjdou na střechy, protože těm lidem se to vyplatí. A ono to takhle dlouho trvat nebude. A když by se k tomu biznisu třeba chovali, i k tomu svému vlastnímu, že chtějí dlouhodobě vydělávat, když si představíte, že byste měl tu firmu na 20 let, tak budete přemýšlet, na čem budete vydělávat i po tom roce 22. A v mnoha případech je to něco jiného, než na čem vyděláte dneska. Což je nechuť třeba některých kolegů se vůbec tomuto přizpůsobit nebo si tohle uvědomit. Poslední otázka před přestávkou. Pane Berane, Poláci a Maďaři už v loni zastropovali ceny energie na předloňských cenách a drží je dodnes. Česká vláda to neudělala. Vymlouvali se, když se na to ptali, interpelovali ministra Havlíčka, poslanci SPD, který to navrhovali, tak jim bylo řečeno, že to u nás nejde, protože my se řídíme cenami elektrické energie podle německé burzy té elektrické energie. A já se ptám, co pak Poláci a Maďaři v této soustavě nejsou? Jak to, že to oni mohli udělat, aby lidé, o jejich občani, platili méně drahou energii na úrovni Německa třeba nebo Rakouska? A proč u nás my máme nejdražší energii v Evropě? No, já si myslím, že když něco jde v libovolné zemi Evropské unie, takže je to možné i u nás. Já teda sám nevím, protože jsem jeden z té skupiny, která tady vlastně formátovala před 20 lety tržní prostředí. Nevím, jestli ten cenový strop nebo přímý cenový strop je jediné možné řešení. Každopádně k prioritám toho státu patří, aby nějakým způsobem ochránil toho svého spotřebitele a ochránil ho před těmi cenovými poryvy. Dokud ten cenový poryv tam nemáte, tak je to taková filozofická debata mezi panem ministrem Havlíčkem a poslanci SPD, ale vlastně toho spotřebitele se to nedotkne. Jakmile by ta energie byla dvakrát nebo trojnásobně dražší, tak už to pak není filozofická debata mezi předsedou hospodářského výboru a ministrem průmyslu a obchodu, ale už je to něco, co vlastně v této dimenzi a v této strategické surovině je velké politikum. Ten způsob ochrany, vlastně, než bych řekl ten cenový strop, no tak je to jakoby nejjednodušší, že řekneme, jako, že to bude tolik a pak jako se bavíme o tom, kdo to zaplatí, když třeba bude dražší surovina nebo když se někdo bude rozčilovat. Ale jsou samozřejmě i jiné formy. Jsou takové formy, když se jmete, že třeba stát odprodával nějaké elektrárny, tady si představíte, že by třeba ten stát součástí toho odprodeje
byla zpětná opce toho státu si produkci z té elektrárny nebo část odkoupit za nějakou limitní cenu, tak to máte i trošku nějakým jiným způsobem než naivním zastropováním ceny, ale je to taky naprosto v pořádku. Podobným způsobem třeba můžete, až bychom stavili jadernou elektrárnu, nebo jakože se říká, že ji budeme stavět, a když třeba hlavní město Praha by si předplatilo nějakým způsobem, přispělo na tu výstavbu té jaderné elektrárny, ono zase při tom 50 nebo více jak 50 miliardovém rozpočtu té Prahy a při tom, že se to má stavět asi 15 nebo 20 let, tak zase ta Praha by na tohle měla taky. A že si to předplatíte, ale součástí jako toho předplacení, že jste spolupodílníkem, je ta energie za garantovanou cenu, no tak prostě za tu garantovanou cenu to máte tímhle instrumentem doma. Použít sofistikovaně je ten správný instrument, protože když jenom něco nařídíte, tak do jisté míry vám to funguje a pak se vám někdo začne bouřit. Vy třeba v 90. letech regulovaná cena nájemného, za které nešlo rekonstruovat baráky, si musíme nějakým způsobem uvědomit, že cena té energie, teď neříkám cena služeb, ale cena té energie, ona je v podstatě poloviční, než by měla být. Je to způsobené tím výprodejem. Je to způsobené tím, že my v podstatě na starých rezatých elektrárnách z minulého století a z minulého režimu s nízkou účinností tam pálíme uhlí a za babku vyvážíme elektřinu do Německa na Balkán a prostě všude, kde nebo ji prodáváme na burze a ona pak někde teče, protože ty fyzické a obchodní toky mohou být různé. No ale když bychom měli tu elektrárnu si skutečně postavit, novou, moderní, tak ono to stojí zhruba dvakrát tolik. To, že tam musíte nějakým způsobem zohlednit tu investici do toho nového zdroje a do té inovace. Takže to, že v těch nových podmínkách bude ta elektřina dražší, nebo že ta cena s tou investicí je někde jinde, tak to je jakoby realita. A ten stát by měl bojovat proti tomu, aby vlastně nebyly nějaké cenové poryvy. Ten stát taky může intervenovat, když si postaví nějaké elektrárny, tak buď to může pak vydělat na tom, když se ta energie zdraží a bude jí málo a může ji prodávat svému obyvatelstvu i do zahraničí dráž. A nebo taky může udělat to, že ji svým obyvatelům dá levněji a stáhne to zpátky na daních z průmyslu, že zvýší HDP, zvýší konkurenceschopnost státu, což si myslím, že je jakoby ten lepší způsob politiky. Ale myslím si, jo, když něco jde ve vedlejším státě, proč by to nešlo u nás? Ale myslím si, že jako naším hlavním problémem je neadaptibilita celé té energetiky a přetrvávající závislost všeho celých soustav na exportu elektřiny. Za nevýhodné ceny ještě. Za nevýhodné ceny, ano. Pane Berane, máme 20. hodinu. Já vám za tu první hodinu toho výkladu děkuju. Hodně jste mi osvětlil a věřím, že i našim posluchačům. My si teď dáme 4 hodinky muziky a od 8:45 zůstaňte připojeni, já vás tady jenom stáhnu. A od 8:45 se těším na vás, vážení přátelé, posluchači, kteří už vidím, píšete SMSky a budete i moc potom volat na známé telefonní číslo panu inženýru Beranovi, budete moc dávat dotazy na telefonním čísle 731 720 756 a ovšem, co se týče energie, elektrické energie. Pane Brane, já vám zatím děkuji a budu se těšit, až to tady je to pět naslyšenou. Děkuji, příjemnou hudbu a těším se také. Je po přestávce a já volám pana inženýra Brana. Pane Brane, slyšíme se? Dobrý den, zdravím, slyšíme se. Krásná muzika, děkuji. Ještě jednou dobrý večer a jdeme hned k dotazům, protože nám jich tady přišlo dost a samozřejmě můžete i telefonovat své dotazy přímo do vysílání. Tak já vemu první dotaz. Dobrý večer. Mně jako smysluplná kandidátka na prezidentku připadá pouze paní Vitásková, píše pan Marián Severní Morava, ale to je SMSka, která přišla dnes, ale ze včerejška, takže jdeme na druhou. No, jestli to můžu komentovat, no tak paní Alenu Vitáskovou jsem viděl naposledy minulý týden,
A myslím si, že jí můžu pogratulovat, když má takovou lobby voličů, že volají i do tohoto pořadu, a tak výborně, posílám pozdrav. Dobře, taky to můžete vyřídit a já vemu teď telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, vážený pane Kapale, Pepa ze severu. Zdravím pana Berana a jenom rychlá otázka na začátek, protože když vidím vždycky ty složenky každý měsíc na konci za elektřinu, tak chci si zeptat, jestli by se nevyplatilo koupit centrálu na benzín a živit barák centrálou. Děkuju a budu poslouchat. Naschledanou. No, já nevím, jestli na to mám odpovídat jakoby s nějakou, můžu spustit třeba trochu vyšší dívčí, jo. Protože když vezmete elektrocentrálu jakoby větší generátor, kde je to jeden z projektů, na kterých pracujeme, tak tam zhruba ta kilowattovou hodinu vyrobíte za 8 korun. Takže vyrábět si z této komodity elektrický proud 24 hodin, tak se určitě nevyplatí. Podobně třeba i z plynu, tam to vychází kolem 4-5 korun, taky draho. Ale určitě se vám to vyplatí jako nějaký záložní zdroj, třeba když si dáte fotovoltaiku a baterky a když si uvědomíte, že třeba v zimě občas to sluníčko nesvítí nebo ty baterky vám něco zafouká, tak v některých situacích se vám vyplatí i třeba ten dražší proud, když vám jede pár hodin, tak určitě do toho energetického systému patří. Takže jako trvalý zdroj ne, a jako zdroj k nějakému dalšímu energetickému řešení vždycky nutno individuálně zvážit. Tak tady mám zase další ty otázky, tak tady mám. Dobrý večer, pánové. Mám tři dotazy pro pana Berana, tak to vezmeme postupně a hned po každém, pane Berane, odpovíte. Za prvé, jak se jmenuje papoušek nebo korela, která tam je slyšet? To je první dotaz. No tak já se omlouvám, pokud ten papoušek byl slyšet příliš. Já už jsem od teďka zavřel dveře, protože jsem nemohl odejít od mikrofonu. Mám jednoho papouška Araraunu a dva žaky. Ale to krákání, to byl papoušek Araraunu, protože ten papoušek, matka příroda ho stvořila do jihoamerické džungle, kde on se v té džungli musí překřičet s jinými tvory, a matce přírodě se tento model poměrně povedl, takže se omlouvám za rušení. To ne, jenom, že tam byl slyšet. A oni se takhle domlouvají mezi sebou, ty ptáci, tam nějak, ne? Tak on jako, když ten papoušek je v klidu, ten veliký, tak on občas i mluví. On nemluví tak dobře jako ty žaci, ale tak on si tak jako občas brebentí a říká ahoj, ará, kamarád, takových pár jednoduchých slov. No ale zřejmě dospěl k závěru, že se věnuju více energetice než jemu. Tak přestože je asi o tři místnosti vedle, někde za kuchyní, kde je tedy bývalý pokojík pro služebnou taková komůrka, tam jako oni mají voliéru a tam normálně jsou, tak on byl slyšet. Teď má zavřeny dvoje dveře, tak možná ani neslyší, že si povídáme o energetice a jí si tam svoje voříšky. Jasný. Tak druhá otázka. Jak se, pane Berene, díváte na Green Deal Evropské unie? Alternativní zdroje, energie, úsporné žárovky a elektromobilitu, jakožto odborník na energetiku z hlediska jejich technické proveditelnosti a reálného pozitivního nebo dokonce negativního dopadu na životní prostředí. No tak já mám hlavně teda jako technik, tak já mám hrůzu z nedomyšlené ideologie, která se promítá do technického oboru. Protože když máme nějakou myšlenku v oboru, kde je jeden investiční cyklus, když si vezmete ty solární barony, o kterých nemluvíme moc dobře, tak ta solární elektrárna má cyklus 20 let. Jaderná elektrárna Dukovany, se bavíme, jestli nám vydrží 40 nebo 50 let. A já mám hlavní hrůzu z toho, že když teda Evropa vydala zimní energetický balíček, kde ona nějakým způsobem vydává poměrně závazný a v mnoha případech třeba i revoluční názor, jak by to mělo vypadat. Ještě teda, když vemu, v čem je ta revolučnost názoru, tak
je především v těch energetických komunitách, kde vlastně jakoby tu komunitní energii zrovnoprávňuje tomu monopolu, což je jako velmi, velmi zajímavý jev. Ale každopádně si myslím, že ten zákonodárce, ať je to, kdo je to, takže by si měl dát na 5 až na 10 let pohov. Lépe řečeno, na 5 let by si měl dát pohov, aby teda vymyslel až všechny ty vlády, protože ta transpozice jako do té národní legislativy a následně ty reakce toho oboru, jako třeba i v jiném ovládání těch soustav, tak nějaké prostě jsou. Je to nenulová latence. Minimálně v jednotkách let, než ten obor přestavíte do trošku jiného způsobu uvažování ty stávající soustavy a absorbujete ty nové investice. A pak jako třeba dalších 10 let nebo 5 let přemýšlet o tom, jak se mu to teda povedlo a jakým způsobem to bude korigovat. Já mám hrůzu z toho, že teda omlouvám se posluchačům, asi by se takhle nemělo mluvit do rádia, ale že nějaký šílenec v Evropě víceméně přes noc si vzpomněl, že je to málo ekologické a že ještě než se splnila vlastně ta norma, kterou jako on požaduje, a ještě než je ta národní legislativa, tak přichází s něčím novým, na jednu stranu daleko radikálnějším a na druhou stranu on ani neví, jak to bude fungovat, což mi přijde dost šílený. A teda z hlediska, když se budeme bavit o emisích skleníkových plynů, když to rozšířím, tuhle otázku, tak tam největší problém není v Evropě. My se bavíme v České republice, i když to dopadne nejhůř, tak ty elektrárny kolem Počerad se demonstruje, kolem Chvaletic se demonstruje. A jsou to prosím staré vyčvachtané stroje. Je to, jak dlouho vám vydrží jezdit po silnici ještě Praga V3S. To je ze stejné doby. A pokud to teda nebudete provozovat tu elektrárnu jako veterána, ale to by pak asi nevyvážela proud do Německa. A když si vezmete v těch zemích třetího světa, tak tam největší problém je, že tam máte elektrárny, které se třeba staví na těch 30 až 50 let a že jsou v první dekádě svého cyklu. A tam ten investor vám od toho necukne. Takže z toho zboží, které my vozíme do Evropy, my si tady jako uděláme nějakou ideologickou energetiku a z druhé strany budeme vozit zboží, o kterém víme, že nám bude ještě minimálně 20 let smrdět tady do ozónové díry. To je normální tohle z toho. To mi přijde jako opravdu nenormální, že zdravý rozmysl. Tak teda, když chceme být ekologičtí, tak pojďme být ekologičtí důsledně všude. A pojďme nějakým ekologickým clem zdanit zboží u zemí, které nedodržují Kjótský protokol. A budeme mít pokoj na světě. Tady máme akorát pořád nové levicové legislativy v Evropě. A vozí nám sem zboží a čím dál tím větší množství zboží, které produkuje větší množství CO2, že já jako tyhle ty reakce neberu, těm nerozumím. Je to technický obor, je to inženýrský obor a když chci, aby ten obor se nějakým způsobem rozvíjel, tak mu zaprvé musím vydat jasný signál, kudy se jde, jestli budeme stavět tyhle zdroje a tyhle zavírat. A pak jim musím nechat ten cyklus. My ten cyklus necháváme v těch zemích třetího světa, kde jako mlčky počítáme, že ti investoři si tam odbydlí těch 20 let a my po 2 letech, co je zimní energetický balíček, budeme měnit legislativu. Tohle normální člověk nemůže udělat a kdyby ti politici evropští rozuměli trošku technickému oboru, tak to určitě dělat nebudou. Pardon, omlouvám se za upřímnost. Ale je to naprosto pravdivé. Já bych se ještě chtěl zeptat, pak dostanu na třetí otázku posluchače Jirky. Pane Berane, co říkáte tomu, že jsem někde četl, že Němci chtějí do, já nevím, roku 2025 nebo 30 zavřít nejen všechny energetické, teda do roku 2022 chtějí zavřít ty jaderné, ale oni chtějí zavřít i všechny uhelné elektrárny. Tak jak potom budou vyrábět elektřinu? To všechno chtějí dělat z těch paroplynových elektráren, žít ty také škodí životnímu prostředí. No, víte, já jsem asi před 5 lety poslouchal v Sankt Petersburgu přednášku Putinova poradce. On to teda byl pan profesor. A ta přednáška byla argumentovaná. A on hovořil o energetické závislosti, teda především v tom plynu,
Evropy na Rusku minimálně do roku 2035. Takže když si to dáme dohromady, že jedna a jedna jsou dvě, a že když Němci si zavřou jádro i uhlí, tak i kdyby si dostavili libovolný výkon v těch větrných elektrárnách, tak když nefouká vítr, oni nemají čím svítit. Tak. Takže je akorát otázka, do jaké míry dostaví ty větrné elektrárny a jak dlouho bude nebo nebude foukat ten vítr v průběhu dne nebo měsíce nebo roku. A jestli teda, nebo jaký díl toho ruského plynu budou konzumovat permanentně v tom takzvaném základním pásmu a jaký díl toho ruského plynu budou konzumovat, když jim vypadne ten vítr. To je to jediné, co je dlouhodobě v dané chvíli čeká. Samozřejmě můžou být jako různé úvahy na tom, že si dovezou americký břidlicový plyn. Já osobně na to moc nevěřím, je to prostě nějaká věc, která trošku hýbe světem. Podle mě takový způsob těžby, kde nějakým výbuchem nebo tlaky rozbíjíme podloží, tak nevím, jak dlouho to ta matička země vydrží a jak dlouho se jí to bude líbit, ale budiš, jo? Když to má jako tržní prostředí, tak tuhle příležitost asi bychom měli nějak prozkoumat, ale každopádně, kdyby jim to Američani vozili v nějakých tankérech, tak akorát závislost z Moskvy přepnou do závislosti na Washingtonu, ale stejně samostatní nebudou. Nebude. Navíc já jsem když jsi byl účasten jednání o eventuální výstavbě velké paroplynové elektrárny a byli tam i renomovaní ekologové, kteří tvrdili, že to sice je moderní způsob vyrábění elektrické energie, ale že jsou popsány tam, kde takové velké paroplynové elektrárny fungují, že jsou popsány docela podrobně změny mikroklimatu. Takže my na jedné straně tady budeme zavírat jádro, které já osobně považuji za nejbezpečnější způsob výroby elektrické energie a budeme dělat, a není to tak až škodlivé, myslím ekologicky, a budeme dělat teda paroplynové elektrárny, které mění mikroklima. Jak to vidíte vy z tohoto hlediska, pane inženýre? No já bych jako úplně bych proti tomu paroplynu nemluvil, nebo proti tomu zemnímu plynu vůbec. Je to nějakou součástí energetického mixu. My tomu s kolegy kolem té bývalé Pačesovy komise už neříkáme bezemisní mix, ale my tomu říkáme nízkoemisní mix. A připouštíme, že třeba 80% energie by se u nás mělo vyrábět z těch obnovitelných zdrojů a z toho jádra. A že 20% nám zbyde na ty fosilní paliva, třeba na to uhlí v nějakých menších teplárenských systémech a na ten zemní plyn. Ten zemní plyn, když ho máte třeba nějakou kogeneraci v baráku a ono to současně topí a vyrábí elektriku, tak on zase není tak špatný. Je to jakoby moderní způsob energetického hospodářství v tom domě. Ten paroplyn, on vlastně slouží jenom jako špičkovací zdroj. Když se ptal ten první posluchač na diesel, tak on je to vlastně takový velký diesel v té energetické soustavě. Ono vám to najede občas, když je deficit. Jo, a jsou prostě situace, kdy se to nějakým způsobem vyplatí nebo kdy se to rentuje. A rozhodně podobně jako ten diesel se nerentuje 24 hodin denně, tak ten paroplyn taky ne. Když vám to najede třeba místo výpadku Temelína nebo místo něčeho takového, je to super. Jo? Ano, protože soustavu máte vybilancovanou, nemusíte vypnit na čtvrti, prostě akorát je to dražší, tak buď to pak zaplatí ta čepská, ta to přenese na spotřebitele poplatku, nebo to zaplatí ten obchodník, který mu to vypadlo, nebo ten spotřebitel, někdo to zaplatit musí, je to o něco dražší, ale soustava je prostě stabilní. Problém je, když ten plyn, jako když byste si v baráku vyráběl diesel do základního pásma a třeba to měl od toho, že tam má ta monopolní společnost slabé dráty, nebo že jste si koupil špatný pojistky, anebo že se toho proudu vyrábí málo, anebo v těch méně vyspělých zemích tam máte třeba ten diesel před každou kavárničkou, jo? Tak si představte, že byste měl ten diesel jak v každém domě, a ty dýzly vám, nebo v každém hotelu a ty dýzly vám tam běhaly,
tak to asi taky nebude moc ekologické ani ekonomicky úsporné. A když si představíte soustavu, ve které podobně jako v tom hotelu snížíte ty pojistky nebo vypnete ty dráty nebo vám popadají, prostě nějakým způsobem je zrušíte a budete na část výkonu provozovat ten diesel, tak to je něco podobného, jako když v těch soustavách zavřete všechny jaderné zdroje, případně i třeba ty rozumné uhelné, a budete místo toho provozovat zdroje plynové. Jo? Já bejt Putin, tak mám z takovýchhlech energetiků v Německu radost. Ano, ano. Tak tady poslední otázka, třetí, od Jirky z Ostravy Poruby. Jakou cestou by se měl, tady píše, jakou se má v 21. století vydat energetika v České republice? Právě onen zmiňovaný energetický mix anebo jiné zdroje elektrické energie? Takže za odpověď nám děkuje Jirka z Ostravy Poruby. No víte, jakou by se měl? Já jsem teda, nebo se považuji za jednoho ze spoluautorů předlohy té aktualizované státní energetické koncepce. Pracovala nás na tom víc, jako v širším kolektivu, třeba kolem 20 lidí, takže to se nedá říct, že to udělal jeden. Dělali jsme to nejprve pod vedením profesora Pačese, potom v té druhé pod vedením profesora Pačese a Dany Drábové. Jo, byly tam spousty expertů, jako hodně známý je třeba Václav Cílek, ale to říkám jenom jako jméno, ale byli tam prostě experti i na plyn, na uhlí, na všecko možné. A jenom jsme tak přemýšleli, já spíš řeknu, jak jsme to vytvořili, ať si to když tak každý posluchač nějakým způsobem přetvoří sám, protože je to takové organismus, je to. Když něco přidáte, něco musíte ubrat. Když máte víc jádra, tak třeba máte méně něčeho jiného, ale zase když máte víc těch obnovitelných zdrojů, které vám nejdou celý den nebo celý rok, tak zase tam musíte dát něco jiného, aby vám to vykrylo, abyste nevypínali městské čtvrti. Takže je to opravdu propojený systém. Ale vemte si, že ta společnost, kterou máme dneska, tak má nějakou spotřebu a my jsme nemalovali ani žádný drastický HDP, ani nějaké kejkle s čarami nahoru dolů. My jsme si řekli, že ta společnost bude mít podobnou spotřebu a že ji nějakým způsobem musíme dlouhodobě zajistit na dalších 20-30 let. A dejme tomu polovinu toho diagramu, protože když chodí ekologové, říkají dobře, 10% energie se dá uspořit, 20% energie se dá uspořit, budiš. Jo. Říkají 20% energie se dá u nás vyrobit z obnovitelných zdrojů, 30% budiš. A vždycky je z čeho vemete tu druhou polovičku. Na ta druhá polovička u nás je buď to jádro, pokračování v jaderném programu, nebo uhlí, zbourat Horní Jiřetín, no a nebo dovoz plynu, kde vlastně ten jediný zdroj nebo jediný relativně funkčně z toho Ruska. No tak jako jsme si říkali, že bychom měli dát větší důraz na to jádro, že ty další dva, jako ten dovezený a tu domácí těženou surovinu, která může současně sloužit jako surovina chemická, takže to úplně hubit nebudeme, ale že dáme jako velký důraz na to, že ta polovička prostě taková ta stabilní, že by teda měla být z toho jádra. Co se týče výstavby jaderných reaktorů ještě, tak tam my jsme neříkali, že se musí jakoby něco stavět horem pádem, ale my jsme říkali, že se ten potenciál, který teď máme v té jaderné energii, že se musí nějakým způsobem víceméně udržovat nebo obnovovat. A ta výstavba toho reaktoru trvá dlouho. Takže pokud chceme obnovit ten potenciál a pokud třeba vnímáme velké riziko, že ta dukovanská elektrárna už nebude moc sloužit po roce 35, tak musíme hledat něco nového místo ní a máme v podstatě dvě možnosti. Jedna je postavit tam něco velmi podobného nebo tu samou technologii v lepším, která je tam teďka víceméně. A nebo pak se mluví o těch rychlých množivých reaktorech. Problém máte v tom, že ty rychlé množivé reaktory, že to není zboží, který je na trhu, který si můžete někde objednat, koupit, nebo kde by soutěžila Areva, Westinghouse, Rusové, Korejci, další. To prostě je něco, co se vyvíjí, na čem se pracuje, co se říká, že to třeba brzo na tom trhu bude, ale my nevíme. A každopádně, když my víme,
Já to občas přirovnám. Představte si, že máte dceru, která vám teď třeba maturuje a jde na vysokou školu a za 5 let si bude chtít založit rodinu. Ale vy vlastně nevíte, jestli si třeba tu rodinu založí v Čechách nebo jestli pojede do Ameriky. A předpokládáte, že je velká pravděpodobnost, že si ji založí v Čechách a že by měla být kde. Bydlíte třeba někde v paneláku, tak že byste jí měli postavit dům, protože na to máte peníze. No a teď je potřeba první věc, jako je postavit ten dům, je, že musíte vybrat pozemek a najmout architekta, aby vám ten dům namaloval a aby vám k němu udělali veškeré inženýrské sítě, protože ten dům jinak nepostavíte, jinak on nebude. A vlastně první třeba rok nebo dva, když by ta dcera byla na té škole, tak trvá vymýšlení toho dobu, takže my jsme rozhodnuti, že budeme potřebovat nějaké bydliště, že budeme potřebovat ten dům. No ale když by ona se přestěhovala pak do té Ameriky, nebo když by přišly ty rychlé množivé reaktory, tak samozřejmě část toho projektu, toho domu, nebo to, co jste zaplatili architektovi, což je zhruba 10% ceny toho domu, tak vy o ně přijdete. To jsou peníze, které jste do toho dali, které jsou nenávratně pryč. Ale to riziko, že ta dcera nebude mít kde bydlet po té škole, nebo to riziko, že v tom roce 35, že nebudeme mít žádnou elektrárnu, protože ji nemáme namalovanou, nemáme ji rozmyšlenou, nemáme k ní žádný povolení, jo, nemáme k ní žádný možný dodavatele, nezačali jsme s ní jednat, tak je pro ten český průmysl, kdyby se zavřely ty Dukovany bez náhrady, tak je pro ten český průmysl fatální. Když to naopak, když by se třeba po 5 letech objevily ty rychlé množivé reaktory jako standardní, tak dobře, pojďme ten projekt vyhodit. Jo. Když si vemu, že ta elektrárna stojí, a nevím, říká se 250 miliard, 500 miliard, prostě takovýhle částky tam běhají, kolik odevzdáváme na obnovitelnou energii ročně? Kolem 40-50 miliard. Takže když hodíme 10% takovéhoto projektu, vyhodíme, vyloženě spláchneme do kanálu, tak je to to samé, co se sklopenýma ušima platíme každý rok na obnovitelnou energii. Tak si neříkejme, že je tohle to drahé. Vyhazujeme peníze někde daleko jinak a daleko hůř. A tohle je potřeba, aby jsme tenhle ten krok udělali, aby jsme měli tu elektrárnu namalovanou, rozmyšlenou, odsouhlasenou, no a pak se pojďme ještě jednou sejít a říct si ano, jako chceme tenhle ten blok stavět, anebo máme nějakou jinou možnost. Ale říkat od začátku, že to nebudeme stavět, nebo že tu jinou možnost někde máme, i když ji nemáme, tak je to jako třeba v příkladu teda s tím dospívajícím dítětem, tak je to jako, že teda nezačneme, nenajmeme ani toho architekta, ale budeme se někde modlit, že to postaví ta městská část, tak my jako nevíme, jestli tam postaví luxusní byty nebo starobinec nebo chudobinec. Třeba tam něco postaví a třeba vůbec nic. Ale víme, že pak jako se nic nestane, takže takhle je to zhruba s tou jadernou elektrárnou a je to o pokračování vlastně té části té jaderné v tom energetickém mixu. A je to z toho důvodu, protože nás nic lepšího nenapadlo, protože jsme nic lepšího neměli. Nemáme to kde vzít. Když nechceme vozit ten plyn a nechceme zbourat ten horní jeřetín a předpokládáme, že ta Česká republika bude brát té energie furt stejně, možná díky čisté mobilitě o něco víc, tak to nemáme kde jinde brát. Tak tady mám k tomu, co se týká říkat, docela příznačnou otázku. Dobrý večer, poslouchám o německé energetice a dovolím si poznámku. Dovoz břidličného plynu loděmi, které zasviní ovzduší jednou cestou jako elektrárna za celý rok, no to je přeci běs. Pak nějaké zavádění elektromobilů a podobné demagogie úplně padá na hlavu. Souhlasíte? Se srdečným pozdravem, Jirka z Pardubic. No tak milý pane Jirko, já zdravím. Samozřejmě teoreticky s tím souhlasím. Je potřeba vzít do úvahy kolik, jo, když byste si, já nejsem expert přes lodní dopravu, tak když prostě vezu nějaké množství energie v té lodi, třeba toho stlačeného zemního plynu, tak nevím, kolik procent té energie ta loď spotřebuje. Když to srovnám s účinností elektrárny nebo s vlastní spotřebou elektrárny, tak vlastně elektrárna není nic jiného než specializovaná továrna na výrobu elektřiny. No a každá fabrika dneska žere elektřinu a ta elektrárna žere zhruba nebo spotřebuje 10% toho, co ona vyrobí.
Ale když bych to vzal, že třeba ta loď spotřebuje jednotky procent, tak když bych tu loď teoreticky poháněl tím zemním plynem a ne nějakou naftou s nějakým špatně vyladěným motorem, tak asi mi to ovzduší zasviní méně. Ale každopádně je prostě potřeba počítat s něčím na tu dopravu. Ale myslím si, že teda má pan kolega pravdu v tom, že ta otázka, že by se měla řešit komplexně, má nejhorší, když si tady hrajeme na nějaké emisní povolenky a kde co a prohlásíme, že nejenom, že bereme zboží ze zemí třetího světa, kde oni si na to nehrají, a ještě k tomu prohlásíme, že lodní a letecká přeprava tohohle z toho zboží, že žádné emise nedělá, což může, já nevím, když by to zkoušela fyzikářka nějakého žáka na základní škole, tak mu dá pětku a ještě bruselský politik má za tohle z toho hlasy, tak žijeme v takovémhle světě. No, pane Berane, ono to je ještě horší. Dneska jsem četl článek od taky našeho častého hosta Ivana Davida a oni ty berlínští šílenci chtějí zakázat jako palivo do letadel kerosin. To znamená, že by se zakázala de facto veškerá letecká doprava, protože na nic jiného ty letadla lítat neumějí a elektrické letadla ty jako jsou hudba daleké budoucnosti. Takže nemyslete si, že oni jsou tam opravdu nějaký rozumný lidi, ne, jsou to šílenci. Tak. No, já zase takhle, já bych třeba celou jako zase tu bruselskou garnituru. Já když jsem byl na úřadu vlády, kde jsem byl asi 2 roky, tak ona je to velmi cenná zkušenost si to zkusit, protože všichni říkali jako úředníci, jako skorumpovaný, poslatý k lopatě. Není to pravda. Bylo tam zhruba 10 až 20% těch úředníků, kteří to dělali dobře, chtěli to dělat dobře a dokonce tomu rozuměli a pomáhali. Pak tam bylo samozřejmě 10 až 20% těch úředníků, kteří tam být neměli. Já jsem jim nějak do talíře neviděl, ale prostě chodili tam různé aféry jako Promopro a takovéhle věci, takže jako těch neoblíbených, kteří jako mají různé politické tlačenky, tak toho je tam taky spousta. Ale problém je spíš toho nevědomého mlčícího davu, protože v každém takovémhle úřadě je většina, drtivá většina těch úředníků, kteří tam čekají na penzi. Ale oni už tam čekají na penzi od 30 let. Oni stojí v pátek, když je ta konečná hodina, tak oni stojí frontu už u té píchačky a někde prostě běžejí na tu chalupu. A zase, když se podíváte třeba do nějakých zastupitelských orgánů, včetně těch nejvyšších zastupitelských orgánů, tak kolik je tam skutečně těch zastupitelů, kteří jsou soběstační, vyzrálí a kteří to berou jako poslání, byť jakékoliv barvy, a kolik je tam takový, že je tam nějaká paní, kterou napsali na kandidátku a která prostě někde v té samoobsluze nebo v knihovně nebo kdekoliv měla nějakých 20 tisíc měsíčně, tady najednou i s těma asistentkama se svojí rodinou vydělává kolem stovky a říkají paní poslankyně a je to její životní meta. A potom tito lidé, jak v České republice, tak v tom Bruselu, s takovýmito znalostmi hlasují o naší budoucnosti. Takže když tam někdo převýší, tam prostě je málo té odbornosti. Je málo té odbornosti už dneska jak na těch úřadech, tak i u těch, kteří o tom rozhodují. Tak pak se nedivme, že prostě nějaké nesmysly z toho lezou. To je systémová záležitost. Když byste postavil počítač s nějakým nízkokapacitním procesorem, tak vám z toho taky asi polezou jako různý zajímavý výsledky. Tak podobně je to v těch lidských uskupeních. Tak já tady mám otázku ze Slovenska. Já to budu číst česky. Můžete já slovensky, ale já vím po slovensky. Já vím, ale já ne. Já teda rozumím po slovensku, ale když to čtu, tak mi naši posluchači říkají, abych to radši čet česky, že to slovensky čtu strašlivě. Tak to radši neskouším. Takže nás srdečně pozdravuje, mě i vás. A teda je tady otázka na oba dva. Nemáte obavu, že Němci nám mimo utečenců budou co nevidět přidělovat jejich
téměř vyřazené větrné turbíny, ty větrníky. Jeden takový případ jsme už před pár lety na Slovensku měli, ale podnikatel se jich rychle předal, tuším, Bulharům. V Německu totiž zanedlouho nastane velký problém s likvidací vysloužilých větrných elektráren. Listy z těchto 10 000 vrtulí se totiž nedají ani zrecyklovat, ale ani zlikvidovat. Musí se uložit na skládky. V USA se údajně zakopávají do země. A proto mám obavy, že západní podnikatelé se jich budou chtít zbavit a budou je našim takzvaným podnikatelům poskytovat třeba i zdarma. A my jsme se doteďka, teda píše ze Slovenska, tomu nesmyslnému zdroji energie díky bohu ubránili. Osobně jsem proti těmto větrným mlýnům úspěšně bojovala, úsměšněji než Don Kichot a Sancho Panza. S pozdravem paní Věra ze Slovenska. Tak neobáváte se, že nám sem Němci začnou cpát? Už nám sem teďka vozej odpadky. Celý kamiony odpadku. A že nám sem začnou cpát ty vysloužilé větrníky, aby se to ty východňáry, co žijou na stromech, koupili a ono jim to tam nefungovalo? Já nevím, teda mohli si rýpnout, tak před nějakými pár desítkami let se tomu neříkali východňáry, ale protektorát, ale budiš. Ano, zase se tomu začne říkat. Ale jako z tohohle bych řekl, že zas tak moc ne, protože když si vezmete ty elektrárny typu offshore a deep offshore, tak si nejsem jistý, jestli se to dá přestěhovat někde na naše pohraniční hory. Říkám si, že dost obtížně, ale nerozumím té technologii, jako musel bych se poptat, musel bych se na to podívat jako do nějaké technologie, jak se s tím zachází. Ale jestli teda skutečnou obavu z toho, co nám sem budou dovážet. Já se asi vzpomínám, když si na jednu takovou scénku ještě za minulého režimu, jak prostě co uděláme, vyvezeme dříví na západ, jo, co uděláme dál, koupíme stroje na zpracování dříví a co uděláme dál, dovezeme dříví ze západu. Jo. Tak ono to podobně funguje s tím naším uhlím a s tím ruským plynem. Představte si, že ten rizikový scénář je takový, že v dané chvíli s nějakými výjimkami ten přebytek, což je asi 20% energie, šerejme tomu 10 až 20 milionů tun uhlí třeba, tak to vyvezeme každý rok do Německa, kde si zavřou jaderky. Takže oni, buď to Němci, nebo ta Evropská unie, kde oni mají výrazné slovo, nás tady částečně s nějakými výjimkami nechají ještě chvíli to fosilní palivo produkovat, než se oni zpamatují a postaví ty paroplynové turbíny a pak je najedou. A budou nám tyhle dýzly za pětinásobnou cenu z toho Německa prodávat. A když si vemete, že vlastně ten řetězec, když jsem to přirovnal s tou ruskou elektrárnou, tak i když si koupíte ruskou jadernou elektrárnu, tak tu si koupíte rovnou, je to ruský reaktor a nemusí být jenom ruský, můžete ho dovést, jako těch výrobců je víc, kteří se nabízejí. Ale i kdyby byl ruský, tak do něj můžete koupit palivo v pěti jiných státech světa. Takže tam nejste závislí, že když si Rusy vzpomenou, že vám nedají urán, takže ho zítra nebudete mít. Když máte dostatečnou zásobu, objednáte si palivo, tak ho budete mít odjinut prostě za rok, za dva. No, když to ten plyn si ani na ten rok, na dva neschováte, a teď si vemte, že z Ruska, už ne přes tu Ukrajinu, ale prostřednictvím Německa, tady to buď to koupí nějaká státní společnost, anebo spíše to koupí nějaký český oligarcha, který nám z toho bude pak vyrábět anebo dovážet z Německa ten proud za pětinásobnou cenu. A tímto způsobem bude náš národ a naše ekonomika blahovůlí těchto, bude odstíněna od závislosti na Rusku, aby nám sem nevlítli jako ve 68. Tohle mi jako dává velmi silnou logiku a velmi silné riziko. Takže riziko je v tom, že nejprve za lacino pár let vyvezeme ještě naše uhlí do Německa. A pak, že budeme z Německa dovážet
buď to ruský plyn, který si tady budeme pálit na elektřinu, anebo elektřinu, která v Německu vznikla spálením ruského plynu. Takže toto je reálné riziko, které nazývám, ať si to posluchači přeberou, jestli je reálné, není reálné, samozřejmě jsem v tomhle polemice, ale toto riziko tady je. Tak já tady, paní Věře, odpovím, protože tam na můj názor. Já se obávám, že tyto snahy o vyvážení těch vysloužilých větrníků, větrných elektráren k nám sem, že takové snahy tam určitě budou. Ale bude teď jenom na našich podnikatelích a na nás, jestli se k tomu propůjčíme nebo jestli je vyženeme svinským krokem. Tak mám tady další dotaz na vás, pane Berane. Dobrý večer, Milan Stědlicka. Pane Berane, takové zrazantní zvýšení ceny za kilowatt hodinu to nezvládne mnoho domácností, jelikož se to promítne do veškerých cen. Můj názor je, že jaderné elektrárny tak honem provoz neukončí, píše Milan Stědlicka. Tak vy jste o tom teďka hovořil, že teda v souvislosti s těmi uhelnými elektrárnami, ale jste přesvědčen, že ty Němci skutečně všechny ty jaderné elektrárny ukončí? Já nevím, kolik jich mají. Nejvíc jich má v Evropě Francie. No, kolegové někteří, jak třeba na ministerstvu průmyslu, tak i kolegové z vědeckých kruhů nějakým způsobem monitorovali tu situaci v Německu. Jestli přeci jenom ten COVID ty Němce nepřesvědčí, aby od tohoto kroku ustoupili, ale zatím to nevypadá. Nevypadá, no. Zatím to vypadá spíše naopak, že ten COVID ještě jako trošku probudil takový ten fanatismus a to falešné sebevědomí, že teda jako oni to fakt zavřou. No, dost bych se divil, kdyby to nezavřeli. Samozřejmě je jistá pravděpodobnost, že by to nezavřít mohli, ale my s tou pravděpodobností prakticky nepočítáme. Je to spíš jako, kdyby se stal zázrak někde v Lourdech, tak třeba to takhle dopadnout může. Technologicky to možné je. Ideologicky si nejsem zrovna v tom Německu v jeho současném nastavení jistý, ale stát se může všecko. No a teďka jako k tomu zavření těch elektráren, to je, pane kolego, nebo já nevím, jak se jmenoval ten posluchač, tak se omlouvám, že říkám pane kolego, tak to je věc, kterou my si tady nerozhodneme. To zavření té elektrárny může mít dva faktory. První je, že ta elektrárna technologicky už nevyhovuje. Což se může stát třeba, že budou nějaké praskliny na nádobě, nebo prostě, že se tam jakoby něco semele, že ta technologie, která je poměrně pečlivě udělaná, která je monitorovaná, v nějakém režimu provozovaná, takže prostě se zjistí, že jí jako radši odstavit. Si představíte třeba nějaký letadlo, kterým opadají dvířka nebo něco takového, tak už s tím taky radši přestanete lítat. Tak podobně je to u té jaderné elektrárny. No, ale jako ta technologická, že by to nevydržely ty elektrárny, které my jsme stavili v tom minulém století, tak je relativně malá. Ty jaderníci říkají, že je to fakt udělaný dobře a že to vydrží třeba ještě 100 let. Ale problém je, že když se v Bruselu špatně vyspějí, a jak byste říkal, nebýt té Francie, tak už se ty německy mluvící národy kolem nás, jako ty Němci a Rakušáci, nebo Rakušané, nevím, jak se to správně skloňuje, tak ty už se špatně vyspali. Ty už tam tu jadernou energii nemají a jako ten svůj program z té energie vende by nám nejraději vyvezli. Takže kdyby bylo na našich sousedech, tak ty jaderky máme zavřený už zítra, zaplať pánbu za tu Francii. A teď je otázka, jakým způsobem se to posune dál. A prostě když Evropská unie, kdyby dospěla k závěru, že zařízení jaderné starší jak 40 let nemá v evropských soustavách co pohledávat, tak ty Dukovany zavíráme prosím za 5 let. Pozor na to, v roce 25 a ne 35. Naštěstí ve Francii takovýhle zařízení tam mají víc, který chtějí provozovat taky a ta Francie je velmi silnou protiváhou toho Německa, protože jinak bychom se tady museli třást, že nám ty Dukovany zavřou. A neměli bychom opravdu nic. Takže ano, jo, já souhlasím, že za normálních podmínek asi by to nikdo nezavíral, pokud by to fungovalo a pokud by to nepřineslo technologická rizika.
ale jako bohužel technická logika v té Evropské unii občas neplatí. Občas často. No, občas, no, ne, ne, no, no comment, pane redaktore. Tady dotaz zajímavý. Vážení pánové, díky za pořad. Může host odpovědět, kolik procent plynu a za kolik se dováží z Ruska a kolik se dováží procent od zprostředkovatele a za jakou cenu? Ty zprostředkovatele jsou hlavně německé společnosti. Díky moc za odpověď, ptá se paní Marie. No, já se přiznám, že nejsem odborníkem na plyn. Na tohle bych se musel optat podrobně s kolegů. Když se podíváte, kdo tady prodává zemní plyn, jsou to vlastně samé německé společnosti. Ano. Jestli existuje nějaký zákazník, který bere plyn přímo od Gazpromu, tak si nejsem jistý. Byla jedna minoritní společnost, která obchodovala s tím plynem, která byla nějakou odnoží Gazpromu. A ve skutečnosti je to tak, že vlastně všechen ten plyn, se podíváte na ty soustavy, tak když kupujete ten norský, tak on sem stejně tou rourou nedojde, on sem dojde jako fyzicky ten ruský. Ale jako ten ruský plyn je nám prodáván majoritně prostřednictvím německých společností. Prostě takhle to dneska běží. Jo, a to jsou ti překupníci. Vlastně ten obchod, ten se odehrává tak, že v té soustavě, ať už je to elektrika nebo plyn, tak v té je nějaká komodita, která je nějakého fyzikálního původu, ale vy vlastně obchodujete s určitým množstvím té komodity, která je v té soustavě, v tom plynovodu nebo v tom elektrickém vedení a s právem dodat ho k tomu zákazníkovi za nějakou cenu. Takže to jsou, no ale ČEZ třeba taky prodává zemní plyn, že jo, nebo pražská energetika, pražská plynárenská, jakoby kde kdo prodává ten zemní plyn a on ho pak zase nakupuje někde na burzách, takže jakoby těch překupníků je tam i vícero. Ano, přesně tak, já jsem takový, mám takový dojem, že jsem někde četl, že dneska už je právě, proto je tam ta snaha německá jako státu prosadit ten Nord Stream 2, protože to už kupují německé firmy a my jako stát ten ruský plyn už tady jako oficiálně nekupujeme a jde to právě přes to Německo, proto taky je tak poměrně drahý, protože na to musí ještě ten překupník, který RWE vydělávat. Tak a tady mám asi pravděpodobně poslední otázku, no ne, pravděpodobně určitě, protože je hodně hodin. Dobrý večer, obávám se, že už prakticky nejsou lidé, a nebo jsou už vysokého věku, co jsou dostatečně fundovaní navrhnout a postavit něco, jako je jaderná elektrárna. Ani u nás, ani na západě. Takže je skoro vymalováno. Takže se ptá pán Petr. Ne, to máte s jakýmkoliv oborem, který, když se neprovozuje aktivně, tak on vám jakoby stárne a zapomíná se tu vzdělanost. Tu máte ve všem. Dokonce mi někdo vykládal, že na naší jaderné fakultě, že se bude studovat se stážemi v Německu demontáž jaderných elektráren místo konstrukce. Místo konstrukce. Je to prostě tak, když něco neděláte, tak ty starí, kteří to uměli, jdou do penze, ty mladí se to nenaučí, protože žádnou takovouhle stavbu tady neměli. A čím je to jakoby déle, nebo čím je to více zapomenuto, no, tak tím je větší problém to obnovit. Ten problém tady je, reální toho lidského faktoru. Jo, je to problém prostě. Jo. Myslím si, že v průběhu třeba i té výstavby jaderné elektrárny, že by se to mělo i nějakým systémovým způsobem řešit. Když se koukáme na to, že tu jadernou elektrárnu si někde koupíme, je to špatně. Když zase říkáme, že si ji tady jako sami vyrobíme nebo částí taky postavíme, my jsme si ten průmysl zlikvidovali, je to taky špatně. Ale když bychom řekli, že jako součástí, že mohou být stáže našich mladých lidí v těch podnicích nebo i aktivní účast, kde se to a třeba i pak aktivní účast České republiky na výrobě nějakého prvku té jaderné elektrárny, tak je to daleko, daleko větší motivace pro tu zemi, než je nějaká třeba cena nebo sleva nebo něco. Stejně nás nakonec každý obere na ty jaderní elektrárny. Tak, ano. Stejně jako v tomto politicko-korupčním prostředí se tohoto fenoménu nezbavíme.
Ale když by v tom bylo to, že se tady postaví nějaký podnik, který bude něco vyrábět, cokoliv, ložiska, lopatky, kus reaktorů, vstupní dveře a vrátnici, klidně, cokoliv, ale jako ty vstupní dveře a vrátnice nejsou tak technologicky složité, nemají tak vysokou přidanou hodnotu, tak spíš jako radši něco, co s tou elektrárnou více souvisí. A třeba chemické provozy jsou zajímavé v těch elektrárnách. A že ten počet, že to začneme tak, že počet našich pracovníků tady třeba vystuduje na naší univerzitě nebo půjde i na nějakou stáž tam do té firmy, kde se to vyrábí a dostudují si to tam, aby se to pořádně naučili, aby se to naučili řídit, tak to je ta správná cesta. Tak, vážení přátelé, pane Berane, já vám děkuji za váš čas, za zajímavé povídání a protože nám uplynul už čas, omlouvám se těm posluchačům, na které se s otázkami nedostalo, tak někdy až se vyskytne zase nějaký problém s energetikou nebo další informace, tak se s panem Beranem zase uslyšíme. Takže já vám ještě jednou děkuji, že jste nás udělal čas a jak jsem již předeslal, já za nějaký čas se zase ozvu s novinkama v energetice, protože vy jste odborník na rozdíl od většiny z nás tady. Já vám hlavně děkuji za hezký pořád, který už je několikátý. Děkuji posluchačům za trpělivost, za otázky. Když byste měli někdo nějakou otázku, jako, kterou byste chtěli poslat mailem, tak buď na adresu redakce, nebo klidně můžete i mě na ČVUT, jestli mě tam někde dohledáte, tak není problém odpovídat, protože máte nějakou takovou neřečnickou, palčivou, která vás zajímá, tak klidně si myslím, že v dnešní době jsme my jako odborníci na to, aby jsme byli schopni odpovídat na ty otázky. Děkuji za nabídku. Pokud něco přijde, přepošlu. Tak pane Berane, ještě jednou děkuji moc a přeji vám ve vaší práci hodně úspěchu a trpělivosti, protože prosadit některé dobré věci, to je dneska na lidský úkol. A pro dnešek už vám přeji dobrou noc a ať váš papoušek vás nechá vyspat večer, aby vám moc nekecal. No, on už má hlavu asi pod křídílkem, ale ještě jednou se omlouvám za jeho hlasitější. Ne, bylo to tam, nevadí. Tak jo, mějte se hezky a dobrou noc. Děkuji moc a hezký večer všem. Tak vážení přátelé, to bylo vše. A zítra od 19 hodin, pokud to poslanecká sněmovna dovolí, tak tady budu mít po Skypeu samozřejmě předsedu bezpečnostního výboru pana Radka Kotena, pana poslance Kotena a budu se ho ptát mimo jiné i na to, že je tento výbor vyšetřován policií České republiky pro únik tajných materiálů, který získal ten novinář Kundra o tom Ricinu. Takže i o tom a o jiných věcech se budeme potom s panem Kotenem bavit. Ode mne to je dneska všechno, přeji dobrou noc a příjemný poslech dnešních dalších pořadů.